Čau, takže já jsem Deadgun a se mnou je Benny a Will z HK. Hoši, jste tu? Čes. Čus. A tak to můžeš pustit, OK, ne? takže Benny řekne na tomto gun gameu, co se smí a co se nesmí. Benny, můžeš? To zatím pus, ne? OK, poším. No, tak jo. Nebudem dělat žádný knifey a žádný kempení. Kempení je Vrhací taky ne? Vrhací tady nejsou, problém. Škoda. Ať jsem amík. Ale lidi, nejdřív se sejdem někde, jo. Ne, potřebujeme hned. No, bude se hrát prostě tady u toho tanku, jak je. Já mě kempíte na té plošině, kdo bude kempit na té plošině, nebo tam bude nějak běhat, dostane do mě hodně hetek. Hej lidi, nejdřív se sejdeme, prosím vás nestřílíme, jo? Ach jo. Chtěl by to jako v Counter Strikeu. Vždycky Neuděláme nejdřív snajpery? Ne. Počkej, je tam jenom jedna snipa. No, já už tady hraju. Já taky. Již Desert Eagle zrovna, jo. Maria. Můj, Hej, tak jako sorry, ale ty jsi mi dal Desert Eagle s tactical knifem, hrozně vtipný ty vole. moje nejoblíbenější. Vile, nech to. Ty vole, Oh shit. proboha, Ale Hned ty dva. vole, já s tuhle přebíjel. pistolí já vám tady štvu. Koho to slyším? Hele, co to mělo jako znamená? Sorry, mám tactical knife. Pičo. Tvůj problém. Byl se nějak naštval, koukám. Takže Ty bych vole. začal kempit, že se Will nějak začínám. A to piče! Pardon. Ty vole, ty už máš tuhle, jo? Tohle háže, Já mám tohleto, pane bože, Ta z- to snad ne. tohle háže jak moje babička na záchodě, takže bacha. Jde pak? Cože on má? Ne, že tady je jedna pistolka, co háže jak moje babička na záchodě. Pitole. Hej, sorry, sám nevím jak to... Jak to dáváš? Ty vole, Hej, já mám teďka tuhle sviňárnu. Že jo, Oj. dobře, já už ji nemám. Nesnaž. Já už ji v pohodě nemám. Že ta zbraň háže jak něco. Hele, mně se vůbec ani nelíbí, jako ona je blbě udělaná, to je... Za prvý, nevím, od kdy vojáci používají policejní kolty, k tomu francouzsky ještě. Nic proti Francouzům, ale jejich zbraně stojí za hovno. ty vole, máš USPčko, jo? No. Už nejde. Hej, co pak tady jediný já Ty budu... vole, on má empinu, tak... Hej, co pak tady jediný budu řádit se samopalama, ale ještě pistolky. Ty vole, nech mě dát jeden kill. Proč? Ty vole, běž do prdele, já tady mám celé... A už mám, Ty hej, vole. teďka mi budete dávat, já mám snípku a snípky jsou na nic. Hajzle. No co, mám Don't snípku? Manny, už Hej, mi... ty vole, já jsem tady jediný Američan z rada, já nechci být amík. Ty vo... Pita. Já chci být amík. Já nenávidím No, tak to snípy. vyměníme. No ale jak? Zase. Tak mi dej kody od tvýho účtu. A je to. Jasně, Pita. mám USPčko. Hej, jo. Benny, ty jsi takovej. Počkej. Benny, stůj na místě. Benny, víš, co je význam slova stůj na místě? Aby si... Ty vole, sorry lidi, ale já s váma nehraju, vy máte všichni už empiny. No co, já mám No já- snípu. Když budeš mít Hej, 6... sorry, ale kdybychom to tak neprotahovali těma pistolama, jak by to bylo lepší. Hej, Vile, pokud mě najdeš, tak máš velkou šanci, že mi sundáš, že mám snipu. Ty vole, jau. Vidíš, ty Hej, jsem Vile, se ty dát- šmejde, kde seš? Ty jsi mě ho zabil. Pitole! Nenávidím snipy. Jdeme, sir. Hej, já dám asi do popisu, že... No nazdar, jestli baneš čapneme serku, jak je po nás. Ty vole. Pitole. Ty vole, Hej, lidi, kdyby mě to nepřihodilo tu podělanou MP7 za MP5, která je mimochodem ještě horší, tak jako jsem na tom mnohem... Ty vole, co to je? Co? Jak to mě byl dal? Beneš. Hej, Aha. Benny, nechte mě někdo, já si dát jeden podělaný kill snipou. Hej, já se jdu asi vymilovat. Jo, Benny s headshottem. Zabij!
Ty vole. RPGčko, díky. Nejzač. Potom je Svamko. Jo, já jsem pověděl, že to je ten... Šmajde, pojď sem. Nevadí. Dík za RPGčko. Máš táč. Pič, já si říkám, kdo to je. Já jsem buď slepej nebo nebyl. Debít vila. Ty piču, to je debil. RPGčko. Divo, Oh, on tam kempy, tak teďka on zhebnout. hej, kde seš? Ty Hej, ty skočíš, já ty skočíš, víš na co přímo. What the fuck? Ty vole, no tak teď nevím kdo, jo, Beneš. Jo, tak tohle byla pěkná Hej, kombinace. Benny, tak to si pokakal. Takový double. Už budeš mít shirt. Jebu tady na vás. Benny, ty... Co to bylo? Ale já tam neviděl. Já Hej lidi, jestli tady bude typ 95, tak sorry, ale odpojuju se, protože ta zbraň mi pro dnešek stačila až. Oh. A bacha, Benny má hlavní gun, shielda, takže poslední gunu. No, to Will má taky. Au. Pojď sem! No, ale... Ne, ale Will nemá. A já jsem dala asi, omylem jsem Uj. řekl, že mám 2 shieldy. Kde ty jsi být? Tu kam jste až zaběhli? Ne, že Will má, Můžeme tady dát něco normálního pro boha. jo, Takovou ne. Ty vole, on to má taky teďka. Hej, Will má 11 zbraň a já jsem dvakrát dal shieldy. Zezadu ho sejmi. Dělej, Benny! Hej, tak to zase. Taková, ta hovada tady. Nechte mě, Je Will. to nevyčovanej! Jo, šmejdi! No, zapte se. Fuck! Máte to. Fuck. Fuck. Hej, dáme ještě jedno kolo třeba. A... Ne, nedáme, já už na vás jebu. Ne, já už nebudu dát snipy. Nebo pistolky, dám prostě, co budete chtít, jo? Řekněte si. Ne, vůbec, vole. Dej tam něco normálního pro boha. Hej, ne, počkej, já teď založím, jo. OK. Tak. Ale tak to zatím teda asi stopni Nebo, a... ne, my to vypneme, takže my se s váma loučíme, snad si toto fantas něco video užili. A my se s váma loučíme a čau. Čau. Čau.